Mentem je osobní trenér vašeho mozku. Tvoří ho desítky zábavných cvičení, jejichž pravidelné hraní stimuluje mozkové buňky a tím zlepšuje paměť, pozornost, představivost, prostorovou orientaci nebo rychlost rozhodování. Na vývoji těchto cvičení s námi spolupracovalo několik pedagogů a psychologů. Trénink mozku podporuje mozkovou aktivitu, odbourává stres a zlepšuje náladu. Je vhodný pro děti, studenty, seniory, pacienty po úrazech, manažery nebo rodiče po mateřské dovolené. Mentem neustále vyhodnocuje vaše výsledky a na jejich základě přizpůsobuje trénink na míru. Své výsledky navíc můžete srovnávat s ostatními uživateli. První výsledky se dostaví už po pár týdnech tréninku. Budete méně zapomínat, lépe se soustředit, rychleji reagovat, stačí přitom trénovat jen 3krát týdně po 15 minutách. Mentem už pomáhá třeba ve fakultní nemocnici v Brně, fakultní nemocnici v Ostravě nebo v knihovně Jiřího Mahena v Brně. Tak se zaregistrujte a začněte s tréninkem mozku ještě dnes. Mentem.cz